Ani dobrý výkon v derby se Spartou na body nestačil. Napravit to ale můžeme už v sobotu, kdy na Julisce přivítáme Jablonec. Ten je aktuálně na 8. místě tabulky. Ve 3 jarních zápasech uhrál 5 bodů, za 2 remízy a 1 vítězství. Právě o domácí výhře 3-1 nad Spartou se v médiích psalo ve velkém. My vlastně, když jsme se připravili na Spartu, tak jsme i ten zápas viděli nějaký ukázky a dobře bránili a Spartu, dá se říct, že do ničeho nepustili a spolíhali na ty rychlé breaky, kde využívali toho Mehanoviče, který je rychlej a i ty kraje, takže asi to bude podobný. Tak já si myslím, že ze Spartou to hodně ovlivnil ten první gol, kdy vlastně se ten tým Jablonce nastartoval a už tak je to tam daný, že ze Spartou vždycky ta motivace je daleko větší. A ta soudržnost toho týmu byla velká, samozřejmě Sparta je tlačila potom, takže hráli z bloku a na breaky a tam jim jeden break vyšel na 3-0. A já si myslím, že tady to bude podobné. V sobotu už bude plně k dispozici Zizu, který kvůli dohodě klubů nemohl na Spartě nastoupit. Naopak čtvrtá žlutá karta pustí Dana Tetoura pouze na tribunu. Mně přijde, že Dan patří mezi naše nejlepší hráče na jaře. Dělá na sebe velký pokrok už od té doby, co jsem přišel, ale zase myslím, že dobrý tým se pozná podle toho, že dokáže jakýhokoliv hráče nahradit, takže si myslím, že každý je nahraditelný a že to zvládneme bez Dana. Při pohledu na soupisku našeho sobotního soupeře si od ledna můžeme všimnout i Kuby Považance, ale i na straně Dukly bychom našli jméno spojené s Jabloncem. Pavel Drsek odehrál na severu 2 sezóny a po ukončení aktivní kariéry působil v roli asistenta trenéra z Kuhravého. No tak chtěl bych to brát, aby to bylo jako každý jiný, ale samozřejmě i kluci vědí, že jsem tam hrál a trénoval, takže to bude tak, že mě trošku popíchnou a budou chtít ze mě dostat nějakou tu kačku. V případě, když něco uhrajem a já samozřejmě něco do té kabiny pustím, nemám s tím problém. Brrr.